Ahoj, dnešní díl bude o cestování. Letíme s mým kamarádem Mirkem Šumunkem do Afriky, takže zítra už se budeme opalovat na plážích s bílým pískem, popíjet caipirinho a jezdit třeba v džípech po Sahaře. Čeští leteční technici jsou prý nejlepší na světě. Tak si myslím, že to je pravda. Přiletěli jsme na Džerbu. Taxi. Tak si půjdeme po svých, ne? Nějaký unavený. Zapojď tam, už máme tak dobrý hotel. Já se dáme člověka na hodinu a hnedka přijdu. Dostali jsme se na Saharu. Máme tady modlitbu, je neskutečný horko, ale stojí to za to. Tak tady se točily hvězdy války. Večer si je třeba povyrazit. No, tohle je místní herna. Tady se hrajou utkání na opravdu národní úrovni. A jelikož miluji vaření, tak tady vidíte představu tuniské rodiny kuchyně. Zastávka Solné jezero. I v Tunisku mají vodopády. Tady ve vysokohorské oblasti a tenhle je jeden z největších. Vracíme se zpátky. Co na to říct? Byla to... Vajš, nádoboj. Ale všude dobře, doma nejlíp.